Já jsem si skoro jistý, že tohle zrovna se teda fakt nevyřešil. Jo, tohle zrovna je, myslím, věc, takhle ono to především není tak, že lineage sorting se zjevilo na jaře, že jo, ono, jako lineage sorting bylo braný jako vážný problém vlastně od začátku, kdy Pebble a spol přišli s tou hybridizací, jo, protože, jak jsem ukazoval, ono to napadlo i je. Jo, takže by to jako nenapadlo konkurenci. Letos na jaře vyšly nějaký ty práce, které to modelovaly, že by to mohlo vysvětlit, a na to zareagoval Pebble těma modelama, který jsem vám tady ukazoval. Jo, ale podle mého názoru vyřešený to není ze dvou důvodů. Za prvé, ono to prostě fatálně závisí na tom datování, a během tohoto jara se nám teda především rozvrátilo veškerý datování, jo? Takže to je jedna věc. Jo? Prostě přes ty mutační rychlosti já bych teďka byl jako velmi opatrný, než začnu věřit nějakému jako něčemu, co závisí jenom na tom datování. A potom já si pořád jako nemůžu zbavit dojmu, že, nebo ne dojmu, prostě já pořád jsem jako ostražitý vůči jako tomu modelářskému přístupu, protože ono samozřejmě, aby něco vyšlo, tak se to prostě musí definovat jako na ostro. Jo, že prostě ty modely se musí výrazně lišit. No a čili ty si ty modely jako vlastně zavádíš, aby byly co nejextrémnější. No a jo, takže podle mého názoru bych ještě pár let počkal, ale a hlavně nezapomeňme na Etsyho. Já bych počkal, až někdo vytáhne nějakou jako prostě 200 tisíc let starou DNA někde v Africe. A jsem si skoro jistý, že pak se to zhroutí úplně celý. Jo, takže k tomu lineage sorting, já myslím, že nemusíme zase tak dlouho čekat. Jako kdyby to bylo lineage sorting, tak dalších 5% genů by zase měli neandertálci společný s těma Afričanama, a to tam není. Tak tohle, no, ano, jako prostě, neokecám, myslím, že není potřeba modely nějak. No. Ale upřímně řečeno, tento fenomén kolem ne, jasně, ale tento fenomén, kolem kterého teda mimochodem všichni chodí po špičkách, jako přivádí, že bych docela do úzkých i tu hybridizaci. Jo, a úplně stejnou metodou, že jo, prostě jako nějak ta představa, ano, tak jako, ano, prostě představa, že jo, nějak, tak já vlastně nevím, jaká představa, že jo. Tohle všechno se dělá, zatím je to na úrovni toho, že se o tom jako mumlá, myslím, že to ještě není publikovaný, ale opravdu dělají se práce, které to dělají na jednotlivé mutace, které jsou odvozené u neandertálce, tohle všechno se děje, ale ten problém v tom, že prostě se důsledky hybridizace, teda zase především jako lidí máme osekvenovaných víc než neandertálců, takže ono bacha na to, ale že jako v zásadě důsledky hybridizace se usazují v jednom druhu a ne v tom druhém, to jako v zásadě asi by vyžadovalo nějaký další ad hoc hypotézy, něco o ontogenezi, něco o tom, že jeden hybrid přežívá, zatímco opačný hybrid, jako umírá, a genomový imprinting, a jako já se vážně, já prostě tohle mi, to, co jsi říkal, je pravda, a je to malér, řekl bych, z obou stran. No, na mitochondriálce v zásadě nenašli nic. No, aby se tím pádem dalo vysvětlit, jo, že mitochondriálka je materiální, tak jako to se dá nějak vysvětlit. Ale spíš já jsem chtěl k tomu lineage sortingu, když si vezmete nějakých 200, 150, tady tíhle si stovky tisíc let, kde se už dneska strašně málo, aby se nám tam žádný neplnej lineage sorting nebyl.
No. Já se nápad dívám, tak, že ano, je, ano. Možná tam je komunikátor vždycky měl být, to je strašně velká doba. No, ne, to... Tohle je určitě pravda. A dokonce si myslím, jako, že asi opravdu spor se vede o to, zda kromě sortingu je tam ještě tady ten horizontální přenos. V každém... No tak proč by nebyl, no tak... Člověka napadnou důvody, ale... ale... No to tak oni zřejmě právě jako nevypadali, že jo, to zřejmě byla ta naše dávná představa. Ano, kdyby vypadali tak jako na tom prvním obrázku, ne, tady jenom jsem chtěl říct, že tady v těch modelech, když měli tok genů, tak ho měli vždycky definované jako 2000 generací starý, což je těch 40 tisíc let, jo, dejme tomu. To znamená, dokážu si představit jako řadu různých jako malérů už i jako v tomhle tomu, že oni prostě hledají, že ten, oni hledají tu introgresi, která proběhla, když jsme se potkali, že jo, po Afriky. Jo, ale ten prostě zásadní problém je samozřejmě v tom, že i ten neandrtálec, i jo, máme ten toho předka v té Africe. Jo, prostě, čili populace, který patří k neandrtálci, v té Africe s vysokou pravděpodobností byly a hybridizovat jsme se mohli před 150 tisíci lety taky horizontálně bez lineage sortingu a to je věc, kterou oni nehledali. No. No, musím se vrátit k tomu, co jsem říkal v té poslední větě. Jako, myslím si, že já tam pořád a jako fatálně bude chybět ta stará Afrika. Jo? A z důvodu klimatických i politických, jo? Ale že prostě jako, protože v každém případě z Afriky jsou, že jo, a znamená třeba z té Nigérie, že jo, jsou známí jako lokality, kde jsou takový ty jako archaický lidi, který se nějak jako nikdo netroufá, že jo, zařadit do nějakého druhu, jo, čili patrně něco jako Heidelbergensis, jo, a prostě opravdu si myslím, že tyhle ty lidi tam byly a bude nám jako fatálně chybět, když nebudeme mít jejich DNA. Ale bude tam prostě špatný ten sám. Eci. Ten lineage sorting nekompletní, ten vysvětlí ten skutečně vybrané sorting. No tak nějak by asi vysvětlil, ale chtělo by to být hodně kreativní, no. Ale teda ono upřímně, ne tak, ale upřímně řečeno, to musíme být kreativní v každém případě, že? Jo, to jako tam to jako jednoduché vysvětlení, tak nějak, že by si člověk říkal, no jasně, že jo, přece, to tam nějak jako není ani jedno. Nakolik je signifikantní těch pár procent, i kdyby to bylo výsledkem hybridizace. A pokud vím, tak oni tam uvažovali hodně o počtu těch lidí v jedné a druhé populaci. A třeba v případě těch neandertálců tvrdili, že jich bylo relativně málo proti té expandující populaci. A kdyby to tak bylo, tak by to v podstatě znamenalo, že oni se křížili úplně volně a kohorelaci, že jaksi no. Těch neandertálců bylo jaksi málo. No, například, to ale... A z toho potom je úvaha o tom, kolik je to vlastně druhů a jestli náhodou nemáme nějakou moc velkou speciaci v těch hominidech a jestli to není vlastně jenom tím, že jsme si tam udělali moc druhů, protože tak nějak člověk nám je blízký a ani bychom ho... Ne, tak, takhle, tohle to jako v každém případě, že jo, to už vyšla řada prací, teda řada, jak vím o dvou, ale čili asi jich bude víc, který jako počítají v různých časových řezech počet lidských druhů a srovnávají to prostě s počtem druhů nějak jako řekněme ekologicky srovnatelných zvířat, většinou to bývá teda na srovnatelnou hmotnost a fakt je jako, že těch lidských druhů je nápadně mnoho. Jo, to znamená, ale no, to je těžká věc. A teďka, co to znamená? Že, tak jedna věc je to, co říkáš ty, je to prostě taxonomický artefakt, že u lidí nás zajímá, kde jaká pitomost, že, když to prostě škeble jsou vždycky stejný, tak to je jako jedna varianta. Druhá varianta je, že lidi speciují jak diví, protože mají mnoho dobrých důvodů, proč speciovat.
Jo, a to z toho počítání druhu bohužel jako nepoznáš, že jo. Takže jako ano, člověk je divnej, tak, člověk je taxonomicky divnej, ale jestli to nutně znamená, že jsou divný taxonomové, ještě jako není, tak si prokázáno, že jo. Tak já budu divnej taxonom a vrátím se do přízemní po zoologie. Teď mě nějak vnikal záplavě molekulární a tak dále, a věny sovců a tak dále, tak si říkám se toho, co si nebudu na začátku do těch všich mimochodem zatajovci z rasistických důvodů vytá veštěné perikulu pseudohumán. Neřekl si to, že nejenom na jeho amerických indiánech, ale taky na obyvatelích Marquez. A já se upřímně řečeno, buď Marquez nebo Maria. Já se upřímně řečeno, teď nevím, jaký etnika tam žil. Ještě to o tom víc. No tak jako, teda takhle za A nevím, ten pseudohumánus, pokud jsem to kdysi učil, tak jsem to zapomněl, ale v těch nových článcích se o tom nezmiňujou. Jo, takže z těch jsem to ani poznat nemohl. No jinak, pokud je, že Markézy i Mariany je prostě taková ta taková austronéská invaze, to znamená v zásadě z jižní Číny. Přes nějak prostě, že jako pasírovaná přes Filipíny, Borneo, pak Moluky, jo, Šalamounovy ostrovy, takže nevím, ale ano, jako takhle samozřejmě, ano, člověk by si dokázal i vymyslet, že to taky je, že to vlastně má společný zdroj s těma indiánama, ale bylo by to jako asi, je to moc izolovaný, je moc izolovaný výskyt, než abych tomuhle takhle jako úplně věřil. No hlavně ale teda odtamtud jako zcela očividně nikdo nemá, nikdo nemá ty vší geny, které by byly udělané. Jo, to, o čem jsem já mluvil, je molekulární práce, která prostě měla ty vši z těch indiánů. Mimochodem, naši pracující na Nové Gvíneji dostali za úkol obrat Papuánce a je to jako pozoruhodný, že jako Vojta Novotný, který tam dělá toho bose, tak říkal jako žádný problém, že prostě budete mít papuánských vší, kolik chcete. Zatímco Katka Tvardíková a spol, který jsou tam jako opravdu v tom terénu, říkala, to nebude tak snadný, na už dva roky teda vši nemáme. Jo. Takže nicméně, jako tam bychom se moc rádi podívali, jaký vši teda mají lidi z této jako opravdu prapodivný větve. Já jsem chtěl jenom pro nějaký rozhledy přednáší Johane Skrauze, který jsem tam teda výkon téma sociální neandertalce a on tvrdí, že oni mají teďka, že v někde přijíždí a ve východu pásí, mají geny, oni tomu teda říkají Homo erectus, protože neví, že ho učil to, ale nejsou to ty sociální neandertalci. Že tam mají další nějakou progresi. Takhle, ve východoazijský introgresi se jako špitalo, pak se špitat přestalo a já jsem nějak jako v duchu si říkal, že to asi nakonec budou ty deisovaní. Takže jestli nejsou, tak dobře, tak tím hůř tohle ještě venku není. No tak jako během posledního asi měsíce začaly přicházet zprávy, že kdo si na jakési konferenci říkal, že má Y chromozomový haplotyp z Kamerunu starý 300 000 let. Takže jako... No já bych jenom upozornil, že teda pořád jako se vychází z té hloupé gradualistického modelu evoluce. A teprve, když to fakt na to napasovat nejde, tak se teda řekne, aha, on se zpomaluje rychlost evoluce. Ono je to přece jasný, to už se ví i strašně dlouho, teorii zamrzlí evoluce, už se vědělo, že velký procento jako variability v počtu mutací, kterýma se lišejí dvě větve od sebe nebo koncový, nezávisí na tím, jak dávno se odvětvily, ale kolik mezi tím bylo větvení. Prostě velký procento té variability se dá vysvětlit počtem odvětvení, nikoliv dobou, která uplynula od té doby větvení. No a tím pádem se nám nutně musí jevit to, že se teda s časem zpomaluje jako ta
exekuční rychlost. Ještě pozor, jedna věc, to proč to tak úplně nesedí, je částečně daný tím, že se zaměňuje mutační rychlost a substituční rychlost, což jsou dvě jako velmi odlišné věci. Mutace jako patří, ty můžou vznikat poměrně rychle, ale problém je, jako, že ty negativní se budou jako... Jedině, kdybychom uvažovali jen ty neutrální, tak by se substituční rychlost rovná mutační rychlosti. Tím, že tam je spousta i těch negativních, tak, se, tak jako tyhle porovnání jako... Ne, ale teprve prostě až si uvědomíme, že prostě druhy se měnějí jenom v okamžiku speciace, když splastičtěj, tak pár nám to teprve začne tyhle ty podivné věci sedět a nebude nám zahrávat. Ne, takhle, tak samozřejmě všeobecně jako to, že lidé neberou v úvahu zamrzlou evoluci, je velký nešvar, že jo, světový biologie. A opravdu to tak je, Jardo, opravdu vůbec nikdo na světě si to nemyslí, takže... Jasně, já se jako, oni česky neumějí, ale to je naši. No. Prostě no, tyhle věci mohly být jasný. Jinak mutace, substituce, ano, máš pravdu, to je v zásadě to, o čem jsem tam mluvil, že víra v tu extrapolaci, že jo, je jako opravdu víra hodně naivní, ale tam zpomalování lidoopů nevysvětlíš počtem štěpení, a to zcela evidentně, protože lidoopy ze všech skupin primátů jsou rozštěpený nejméně. Cože? Že jsou nejméně rozštěpený lidoopy. Neboli zpomalovat by měli kočkodaní, nikoliv lidoopy. Ale oni budou taky, akorát, že se to musí vzít prostě v té době od toho splastičtění, prostě my jsme teď si říkal, že to máme vysvětlovat počtem speciačních událostí, tak těch ti říkám, že u lidoopů jich je řádově míň, než kdekoliv jinde u primátů. No já neříkám, že mají řádově větší rychlost speciace, já říkám, že ta absolutní hodnota je jedna, ale vždycky to bude zpomalovat s tobou, když prostě máme něčím opak zakořenění, já tomu říkám tuping, jo, tak když si řekneme ano, nás zajímá tadyhle ten vrcholný druh a koukáme se, než jsme se dospěli k němu, kolik bylo těch odvětvení, tak ať si to uděláme kdekoliv, zakořeníme, tak vždycky dojdeme k tomu, že se postupně bude zpomalovat směrem prostě k tomu vrcholnímu druhu, to tupujeme vždycky tím člověkem, tak se nám to vždycky bude zpomalovat, kdyby si to zakořenila. A zpomaluje to nejvíce tam, kde se tato věc neděje. Nevím, já myslím, že to porovnání toho zpomalování nikdo neudělal. Jo, to se není, že by jako ta skupina zpomalovala rychleji než tato. No zpomalujou lidoopy, ostatní nespomalujou. A lidoopy mají málo druhů, málo kladegenezí, málo speciací a vždycky jich málo měli. No a to neznamená, že nemůžu nejrychleji zpomalovat. No tak pak v tom případě ovšem nevím už, co bych celou dobu to sdělal, jakože to z toho má vycházet. Nebo že tam má být ta korelace. Já teda nevím, jaký ten měřítku, ale ty lidoopy měly podle mě víc speciací, než opice někdy před 30-20 miliony lety. A to je vlastně v poslední době těch speciací mají mít. Takže a naopak. Ta intenzivní speciace probíhá vlastně někdy od mělce, nebo ze kterým se to dělalo, probíhala před mělce. Jakoby podobná situace. No jasně, ale samozřejmě, ale tam pak samozřejmě začnou jako ty problémy, že jo, prostě jako kam který Egyptopithecus a podobně, jo, vlastně patří, že jo, čili tam pak jako u toho není vlastně věrohodný ten strom, že jo, což je trošku ta chybka, jo, ale jinak jako ano, samozřejmě, ta radiace těch cercopithecoidů a všech těch ostatních jako primátů je samozřejmě jako poměrně velmi recentní. To bylo teda tak recentní, že hlavně od roku 1980, že jo, ale to je. Jo, co se tak říká, co si myslíš o té diskrepanci mezi tím molekulárním datováním a tou story toho časního neandertálce a takovou tou evidencí, která se týká těch jako antineandertálců, všechno, že ty aspekty nějaké vlastnosti znamená justinianská, industrie, neokrolitická, ty antropologických
charakteristika a tak dál, jako vykazují minimálně jeden cyklus teda před tím M, že sami to ty vykazování paragóne se vejdou. Ty se bez problémů vejdou do štěpů. Čili neandertalská linie. Čili neandertalská linie touto dobou už byla. No, byla teda už jako mimo Afriky, protože tam jo. To je někdy tady. Jo, čili půl milionu odštěpení dnešního sapience od této linie. No a protože tadyhle někde, že se motá ten Heidelbergensis a všechny ty populace, které byly teda jak eurazijský, tak africký. Jo, tak si myslím, že prostě už byla mimo Afriku. Jo, a to je tam, to máš ještě 180, jo. No a co? Je jako fosilní nálezy. No jo, no tak ano, no jo, ale to... Ty barvičky jsou fosilní nálezy, jo? Barvičky jsou fosilní nálezy a prázdné rámečky jsou takový ty jako taxonomicky nejasný. Čili do značné míry a zřejmě jako to, na co se Ivan ptá, tam podle mýho názoru je to zásadně věc jako konvence, že prostě nejstarší pravý člověk je ten idaltu, aby to seděli na mitochondriální evu. Jo, a to, co je tak nějak jako trošku jinak, trošku starší a tak podobně, se přirazí k tomu Heidelbergensisovi. Jo, čili tohle fakt si myslím, že je spíš jako taxonomická konvence, než co jiného. Nevysvětlí se rozdíl, proč se ty nějaké pixovaly rozdílem a některé jsou vyplňující. Člověče, nevím. Nevím a nemám pocit, že bych o tom vůbec někde jako něco moc čet, takže... Mutační rychlost, tady má substituční rychlost, ale prostě nějaký průměr, máš něco, mám pocit, že se jako neví. Já si myslím, že to nejsou geny, ale co jsem slyšel, tak právě to je nějaký průměr a výkon, že každý z nás, ne, tak máme, řekněme, ty 5%, 4% a ty neandertalské genů, ale každý máme jiný. To znamená, když jsme byli dohromady, je 25%. Jo, že, a já si myslím, že to nejsou nějaký, že to je tenhle ten gen a ten ho má ten člověk. Jo, ale to je plus nějaký týden a prostě já nevím, jestli to koukující zrovna. No, v každém případě vyšel článek, který, ten je teda o Denisovanech a ten jako říká, možná je to trošku nepřímo odpověď, že vlastně je první gen, u kterého je podezření, že jsme od toho hybridizací chytli něco užitečného a je to cosi s imunitou. Tak nejsem schopen o tom hovořit, jako, protože se v těch lymfocytech a podobných věcech jako nevyznám, ale v každém případě jako, byla u toho jako interpretace, že je to první známý případ, kdy jsme jako od tou hybridizací mohli chytit něco, co k něčemu bylo. To znamená, ty Denisovani, kteří teda dlouhou dobu žili v té Eurázii a byli teda adaptovaní na místní patogeny, tak když jsme tam prostě přišli my, naivní Afričani, tak jako jsme od nich jako zrovna dostali teda tuto příslušnou alelu. Ale z toho bych teda, a nepřímo bych z toho vyvozoval, že teda o ničem jiným se nic chytrýho říct nedá. Když teda z tohohle byli tak dojatý. Ne, to bylo dvě, jak se snažilo to vyzvědět konvergencí, ty dva data, které tam jsou v tým roce, kdy bylo tým reaktor, to bych řekl, že... Jako konvergence v tom smyslu, že jako nezávisle ve stejných genech se mutovalo stejným směrem. No, to je doznačení pokračování, že otázky od Lukáše. Kdyby ty geny dělaly něco užitečného a my jsme věděli, co dělají, tak bychom o tom mohli uvažovat lépe. Jo, pokud nic takového nedělají, nebo to o nich aspoň nevíme, tak je to věc čirý statistiky a tam se to nějak jako v zásadě na nějaký úrovni jako odmítnout dá. No, ale samozřejmě ano, je tam, a to je problém ve veškeré filogenetice, že my prostě, jako když signál, tak filogeneze a zbytek je šum. Ale že může být jako falešní signály tohoto typu, to je samozřejmě malér. No, tak to tady platí na určitě mnohem větší úrovni, protože jsou to prostě jsou všichni stejní, že to je ten hlavní problém, že tady. No, je to, že
je vlastně takový příklad. No, baže. Teď, jestliže ten věci nám vlastně říká, že jsme se dívali na synchronní data, tak jsme to analyzovali úplně špatně. Tak co kdyby jsme se podívali na nějaký data odmíra, což třeba dělá filogeografie, a co když to vlastně všechno dělá špatně? Já nechci no. filogeografům to říkat taky. No to bych se skoro bál, no, ano. Na čím se bude přijít? No ne, tak... No tak prostě Horáček. Že jo, tak... Ne, tak to je samozřejmě až to je až poslední, že jo, to, ale... No ne, tak já... Ne, tak já myslím, že prostě Horáček bude dodávat staré zuby. No prostě vy z nich budete drillovat DNA, no to jako... Ne, ale ano, opravdu myslím si, že jako ECI je vážný jako memento, pochopitelně pro spoustu jako oborů, který to nenapadá, tenhle ten problém. Jo, a samozřejmě totiž ona je taková jako, jo, jako pověra dlouholetá, která v podstatě jako vždycky říkala, že jako druhy, ty jako objektivně jsou, pak když jdeme k těm vyšším taxonům, tak tam jako je to začíná být spekulativní a tak. Já myslím, že průšvih je, můžeme to ve skutečnosti jako právě naopak. Jo, prostě není problém zjistit, jako, že toto zvíře je želva a toto zvíře je pták. Ale jak se blížíme k té druhové úrovni, nebo k té populační úrovni, v tom jsme ve stále větším maléru, že i to, na co se ptal kolega, no tak samozřejmě, jako když se do stejných podmínek dostane pták a želva, tak patrně nebudou jako mutovat stejným způsobem, prostě konvergentně, prostě protože jsou různý. Zatímco když se do stejných podmínek jako dostane prostě moderní člověk a neandrtálec, tak šance, že jako budou reagovat stejně, samozřejmě vyšší. To, takže... Jo, ten problém, že nám chybí ta stará DNA, ale zase berme to optimisticky, že jo. Stará DNA nám chybí najmě jako tam, kde vlastně není až tak úplně stará a je teda jako asi naděje, že ji najdem. Jo, jako nikdy nenajdem, že jo, DNA prostě z purgatoria, ale tam ten problém zřejmě až takovej není. Teda teďka měním purgatorius jako to zvíře, jo, teď mi došlo, že jak jsem to vyslovil, tak nemíním očistec, mínim opravdu to, takového toho starého savce, jo, tak to nám jako v zásadě nechybí. No a naopak z toho erekta bychom ji konec konců někdy jako najít mohli. Snad to mě by zajímalo, co se vyprávět o tom, že údajně pozdní neandertálci konvergovali k sapientním lidem morfologicky i kulturně. To je asi otázka na někoho jiného, tak kulturně si dokonce myslím, že jo, ale zase... No takhle, s tou kulturní konvergencí a co to znamená, že jo, tak jako já nepochybuji o tom, že prostě kšeftovali, kradli. Jo, to jako, jo, čili to, že, to jako, že někde, prostě, že někde najdu, že nevím, u tebe doma čínský výrobek ještě není, že jako důkaz ničeho, že jo, tak prostě jo, to máš od nějakého Číňana. S tou morfologií ano. Jako s tou morfologií jako stále se tak na to tam poukazuje a říká se, že je to problém. Jo, takže zřejmě opravdu tam jako něco takového je, protože například zrovna jako v době, kdy se začalo uvažovat o tom, kolik tý neandertalský DNA má teda ten ECI, tak se začaly vedle publikovat prostě starý obrázky, takový ty řady lebek, jo, a jestli jako tohle by nemohlo vysvětlit jako tenhle ten fenomén. Jo. Ale zase na druhou stranu, jako ta koexistence byla jako dostatečně dlouhodobá, takže jako to nevypadá na vysloveně, že by jako se jako rozpouštěli. Jo, že by jako splývali, jo, takže zase až takhle natvrdo ne. Jeden sny, tak nějaký nadpás nebo lidské. Čili jak můžete
takhle, tohle není venku, takže tohle je opravdu jen jako poznámka o tom, co jsem se doslech a bádají na tom, takže tohle to vám jako přesně neřeknu. Ale hlavně si nejsem úplně jistý, jestli je to, že tady teďka ty dvě interpretace, já si vlastně jako nejsem úplně jistý a skoro bych spíš teda věřil ty první, že prostě ty že to, co ty neandrtálci jako udělali, je, že v podstatě do toho genového půlu jako homo sapiens jako přidali trošku jako svých alel, tím jako přispěli k tomu polymorfismu a teďka my jako vytahujeme ty jedince. No to se bohužel asi nebude vědět, dokud nebudeme mít jako 100 neandrtálských genomů. Ono, jo, tím, že máme z té, že odkud to je od někud z té Ukrajiny, že je ten osekvenovaný. Chorvatsko, jo, takže to se, tyhle dvě varianty se asi nepoznají, že jo, na jednom. A ten kompletní jaderný genom. Ne, mitochondriálních je hodně, to je těch 8 nebo kolik, ale ten jadernej, já mám pocit, že to je to Chorvatsko. No, že jo. No, tak tam se to blbě pozná, že jo, to, otázka, jestli to bylo populačně fixovaný, že jo, to jako. Kdyby se srovnalo třeba prozkoumaný hybridizační typ zóny mezi třeba pomyší a tady u těch nějakou a lidí, kdyby se to nějak to srovnat paralelně, jak by to vypadalo? To nemám tušení, ale mám jako temný podezření, že hybridní zóna myší se zkoumá, takže jako Munzlinger vezme spoustu pastí a vyjede do Chebu a má těch myší 1000. Jo? Tak to možná i je, že jak je stará divergence myší. Takže časově to sedí, no. Těch vyšší, no tak to je těžký, když jste ptal prostě jednu myš. Právě. A udělal se tak jednou raz, by vám to řeklo. To jako... Viktor. Ty snipy, který vlastně dělají takový ty grafy, kde jsou komponenty s nějakým geografickým oblastí, to se dělá na nějaký výročí, tak mě spíš těším a je to... Můžete jich rozdíl podle toho, který ty vyročiny použil, respektive těch čipů, těch snipů dohromady, když to bývá na 600 tisíc, což je docela málo na celý ten genom, když to říká, že to mají, tak jsou to jako relativně malý úseky oproti celým genom. Tak jestli můžete ty komponenty dopadnout jinak, když by se to dělalo na různých typech snipů. To pochopitelně netuším, jak se tady mluvilo o tom, že práce je až ta poslední varianta, tak to se týká teda i práce vědecké, to fakt nevím. Ale v každém případě jako v zásadě vychází to pořád úplně stejně. Jo, takže pokud jako všichni, a opravdu nevím, jestli je to tím, že prostě všichni jako zkoumají ten jeden set a jenom přidávají další a další lidi, což je možný. Jo, ale v každém případě prostě vychází to stejně, a hlavně, jak jsem říkal, vychází to stejně na různých kusech genomu. Já mám pocit, že to jo. Že to jsou tam větší typy to dráty, tohle netuším. Zaměření jenom na určitý typy, jako to není nějaký náhodný vybrat po celý genom. Ale nejsem si jistý, právě to zrovna. Ne, jasně, ale to, co jsem tam jako ukazoval, a to je nějaká práce těch nějakých Číňanů, že zřejmě autor se jmenuje Li, ale teď nevím, který z nich to je, tak ta právě jako, to, co mi tam připadalo jako zásadní, je, že opravdu jako ukazovala, že to vychází úplně stejně na různých chromozomech. No, ale Američanů na ten chromozom právě nějak vlastně práci, to Američané tak nemají. Ne, jasně, Afroameričani z tohohle hlediska jsou jako opravdu pozoruhodní, to by zase bylo možná, že na...
No ale u těch Afroameričanů je to hezký, jak opravdu jako množství africký a evropský komponenty je naprosto odlišný na autozomech, X chromozomech a Y chromozomech, ale a opravdu úplně úžasně to sedí na to, co si tak jako představíme, jak to na těch plantážích mohlo chodit. Je. Takže jako to ano, ale to je opravdu jako, že to je moderní záležitost, kterou jako máme vysvětlitelnou. A když se prostě podíváme na ty staré lidské skupiny, tak tam opravdu je ta korelace jako nápadná. No, takže jako nevím, ale jako zrovna u tohohle jsem si takřka jistý, že problém tohoto typu jako buď by byl odhalený, nebo bude odhalený v nejbližší době. To si myslím, že tohle to opravdu v tomhle ten problém nebude. Oni tvrdějí, že je to teda jako industrie z Nilu nalezená v Ománu, no, tak... No, jako, že pazorky z Nilu potkáv jsou prostě ve střední Evropě. No jo, ale tohle je 100 000 let, minus 100 000 let, já nevím, jaký dálkový obchod se tehdy dá jako očekávat. No, jak kde právě, mezi Nubí a Arabským poloostrovem, jako, ano, samozřejmě, mohl to tam jako někdo z Nubie to tam upustit, ale jako... Jako když islamisti ze Súdánu jedou do výcvikového tábora v Jemenu a vezmou si sebou pazourek z Nubie. Ale jo, tak jako, to je, ale mimochodem, a to je ten problém s těma modelama, že jo, jako tady vidíte, jako vás napadají věci, které teda zjevně jako nikoho nenapadly a měly by se testovat, no. Jo, jo. Že to je z místních zdrojů. Ale teda konec konců, proč by nemohl jako místní šutry, že z Ománu někdo odvíst jako do Súdánu, opracovat a až jede zpátky, tak... Takže no takhle, ten Georgicus
teďka nevím z paměti, jestli zrovna v této analýze byl. V každém případě, Georg, v případě, že by Hobbit byl něco bazálního, tak Georgicus je vnímaný jako takovej ten, jako taková ta poslední záchrana. Jo, že bychom jako říkali, v podstatě by se říkalo, že Georgicus byl v podstatě jako ergaster, který vyrazil, že jo, z Afriky. Do Evropy, no prostě do Gruzie, a že to je vlastně tak nějak ta cesta, že jako takový ten stepping stone, že jo, kdyby se extrapolovalo, tak by mohl být teda ten hobbit. Protože u toho hobita se pochopitelně neví, jak je starý. Jo, jako kdy, jak je starý ve smyslu, když se odštěpil, že jo, ty nálezy jsou mladoučký. Jo, ale to je nějakých 17 000 let, nebo takováhle nějaká jako úplně směšná. Takže ano, o Georgicovi se v tomto směru uvažuje, ale je to opravdu jako, jako se začatýma zubama. Takhle, zatím nejposlednější práce, která se zabývala morfologií toho hobita, tak jako se vrací k tomu, že je to erectus. Jo, ale s tak zřetelnou úlevou, že by tomu člověk skoro ani nevěřil. No, ale já jsem tam byl před dvěma lety a oni tam tak 1,30 m takový malý choděj a mají na zádech tašku. Můžu ani vrchnout vedle řidiče sedět, buď musím mít hlavu předkloněnou, anebo zakloněnou, ale jako nevejdu se, takže... Co z toho vyvozuješ? No, vyvozuju jednu věc, že my jsme si opravdu zvykli jakoby podle morfologií rozhodit to na poměrně velký počet druhů. A teď se jich jako úzkostlivě držíme. A jako kdyby tam bylo opravdu vážný tok věru mezi všemi, včetně těch teda rektorů, tak potom by se jako jevilo celé jinak. No takhle. Ať je hobbit cokoliv, tak kdyby jeho geny vstoupily do dnešních Indonézanů, měly by být k odhalení. V dnešních Indonézanech, protože by měly být příšerně starý, a to ve všech případech. Jo, jako, ať je to erectus nebo něco staršího, tak vždycky by měl být starší než ten neandrtálec. No, ale on by se tam hlubil kolem toho floresu a tam už jsou ty údajní geny editovány. No jo, klidně. No ty jsou mladší. Jako pokud, ano, teďka jako zapomeňme na to, že není čemu věřit, ale pokud bychom jako teda měli věřit, tak ty jsou jako výrazně mladší, než by měl být hobbit v jakékoliv jako věrohodné kombinaci. Já jenom říkám, že kdyby nefungovaly úplně jako molekulární hodiny, už nefungují úplně, tak potom by došlo dojít mnohem ne, takhle, jako druhama bych se teďka tady vůbec nezabýval, jo? To je prostě nálepka na tu skumavku, jo? To teď jako asi není důležitý. Tak linii, no, takhle se ty linie buď jsou nebo nejsou, že? To už jako nejsou úplně jako záležitost konvence. Prostě pokud by jako lidi na Floresu byli takový malí, protože mají geny od hobita, tak by se to mělo poznat. Jako... Jiná věc, to bych teďka musel někde hledat, jako Flores asi úplně zpracovaný není, ale jinak ta, jako taková ta, prostě ta oblast, abych to řekl, západní Melanézie, tak ta v těch analýzách se tu a tam jako vyskytuje, takže nějaký mouky a něco takového tam bude, no. Jediná věc, prostě ten listovský člověk, některý filogenerý vychází mnohem hlou, sám to tam... V mitochondriálních jaderných ne. Takže tomu bych spíš jako věřil těm jaderným. No. Už se trošku dostáváme takový na to technický, takže prosím vás, poslední úplně zásadní dotaz, kdo má. Tak. Jenom bych teda dodal, že ono vlastně není vyloučeno, že ten hobbit až tak moc miniaturizovaný není, pakliže by byl opravdu starý. On by pak byl velký skoro akorát.
No, by byl jenom jako o trošku zmenšený. A samozřejmě ono to tam jako svádí hlavně proto, že když si člověk představí ten ekosystém na tom hobitu, kde, na tom Floresu, kde prostě běhali ty malí hobiti, chytali ty velikánský krysy, že jo, byly tam ty 2 metry vysoký čápy marabu, že jo, ty asi 5metrový varani, který zase žrali ty hobity, a byly tam ty miniaturizovaný sloni. Já tak prostě, ono to jako přece jenom to v tom Rudáři, přece jenom nemají, že jo. Tak, já vám děkuju za pozornost a... Thank you.